Dobré ráno, hezký den, vítám vás u nového vlogu, a to tentokrát z Českých hor. Vyrazili jsme si takhle užít sníh celá rodina. A tentokrát jsme teda v Jezerských horách, ač obvykle jezdíme do Orlických hor a rádi na chatu mých rodičů. Ale tentokrát jsme poprvé využili takhle ubytování. Jsme v rezortu Montánie, je to nádherný rezort o několika budovách. Je tady nádherný wellness, kde mají děti kurz plavání. Vyjeli jsme totiž takhle společně s kurzem plavání, na který chodí holky, a je skvělý, že díky tomu můžou chodit plavat i kluci. Takže každý den má každý z nich půl hodinku plavání. Všechno vám to ukážu, protože děti to neskutečně moc baví, tak si myslím, že se vám to bude také líbit. Hlavní budova je tady ta přede mnou, kde teda je recepce, snídaně, restaurace a tak dále. Je tady i parkoviště, protože představte si, že rovnou to tady navazuje na běžkařskou trasu. Tamhle to, co můžete vidět, tu plochu vzadu, tak to už je Soušská přehrada. Tak tam se určitě taky vyrazíme podívat. A ubytovaní jsme tady v té budově. Jsou to v podstatě takové dva domy, které jsou propojené bazénem. Bazén je tam nádherný wellnessko. Je tam krásná sauna, je tam pára a všechno vám to ukážu. Tak vám aspoň v rychlosti ukážu, co tady mají dobrého. To jsou různá semínka, různé marmelády, různé mysli, tady džusy, káva, jsou tady různé síry, zelenina, šunka, sladké pečivo, normální pečivo. A ještě tady je i takhle teplé, jsou tam různé párky, slanina opečená. Tady různé vajíčka. Kdelu musíme popojet kousíček ke sjezdovce. Dneska chtějí totiž děti nejvíc na lyže, neskutečně moc se těší, už čekají v autě. A no, tam je Jiřík. A já vám vymetávám auto, chtěla jsem vám na tom ukázat, kolik bylo sněhu přes noc. Takhle tady nasněžilo, což je skvělá zpráva. Jeli jsme takhle k sjezdovce, která se jmenuje Černá říčka. Je to taková menší, jenom hnedka u právě rezortu, kde jsme. Tak jsem zvědavá, jak dlouho tady vydržíme, protože já budu mít za úkol mít Nelinku, mít Belinku, která doufám, že trošičku si usne. Asi už ji začíná být trošku zima, to jsme teprve na začátku, tak uvidíme, jak to půjde. A kluci půjdou jezdit, že jo, s tátou. Těšíte se? Jo? Peťanku, ty se těšíš? Jo. Je to super, viď? Peťa má brýle? Jo. A Jiřík ještě ne, viď? Nemusí nějaký pořídit. Odjeli lyžovat, doufám, že si to užijí, a my s holkama začneme tréninkem alespoň tady na tom malém kopečku. Myslím si, že pro Nelinku to úplně bude stačit, a pak tam je případně dětská sjezdovka. Jdem na to? Těšíš se? Jo? Tak si dáme high five? Jdem na to? Super! Juuu! Nelinka už takhle jezdí z kopečka dolů sama a my tady na ní koukáme. Viď? My tady na ní koukáme, Belinko. Belinka je neskutečně moc šikovná, už si jíždí sama ten kopeček. Ještě se budeme učit různě zatáčet. A mami, co pak? Já tě miluju. Aha, to je krásný. No a už jim byla holkám zima, tak jsem je vzala tady do auta. Koukněte, Belinka má červený nosánek. Mi dáš ubrousek, děkuju. A máme takovou skvělou věc v autě, a to jsou vyhřívaný sedačky, prosím vás. Jenom tady tyhle přední.
Tak, holčičky tady sedějí takhle na těch vyhřátých sedačkách. A tady si nějakou svačinu. Nelinko, bavilo tě to lyžování? Mhm. Jo? Lyžuješ ráda? Mhm. Jsi moc šikovná, tak doufám, že tě to baví. Nelinko, jsme akorát vymysleli, že zkusíme dětský svah. Tak tady jede na šále takhle nahoru. Zatím nebudem kupovat totiž jízdy na pomě. Potrénujeme takhle. Má tam udělaný takový uzlík, na kterém sedí. A pak se pevně drží, viď? Já to mám trošičku i tak jako kondiční trénink. Na zádech je spící Bela. Přemýšlela jsem, jestli ji odložit do auta, protože tam je teplíčko. Ale chvilku ji ještě nechám na zádech. Zároveň tahám nahoru Nelu, která ale vypadá, že je šikovná, že by možná zvládla i pomů. Kam teďka pojedeš, Neli? Sluníčkovi. Ke sluníčkovi, viď? Tady ke sluníčku. A pak k tučňákovi. Můžeš, tak pojď. Nelinka úspěšně projela tady tunelem. Zvládla se přikrčit. Tak pokrč kolínka, vyšpul zadeček. No, ručičky. Nechceš? Tak super. To je jízda. Perfektní. Jsem akorát odchytla kluky a představte si, že karta, která platí vedle, tak platí i tady. Takže Jirka s Nelinkou pojedou na tuhle dětskou sjezdovku. A kluci se hnedka nadchli, že to budou zkoušet. No, ale musíš dělat ten slalom, co tam je. Musíte jet sluníčko, pak vidru, pak tučňáčka, jo? Jo. Vemní. Jiřík jede na pomě. Ale jede pomalu tohle. Aha, to je jízda. Teď už tam vystupuje a Nelinka jede s tátou. Takhle malou jsem ještě nikdy nejel. Aha. Jú. Jú, Neli, perfektní. Krásný, perfektní obloučky. Mini! Super! Tamhle nahoře na kopci a chci vám ukázat, jak už umí perfektní oblouky. Super. Krásná jízda. Perfektní, mám radost. Jiřík si přeje natočit, jak jede celý tady ten kopec. Je tamhle ta malá tečka vzadu. Tak. Jeden oblouček za druhým. Perfektní. Skvělý. Super. Já se prospinkala. Jsou holky teďka ohřátý. Nelinka už nechtěla lyžovat, viď? Nožičky už bolely, tak teďka místo toho bobujem. Já. A úplně si vystačíme tady s tím malým kopečkem. Holky, jdete na to? Můžu? Jo, jeď. Super. Tak, a Belinka taky? Taky Belinka, jo? Taky Belinka? Jedem? Jedeš sama, víš to? Nastala moje chvíle, nasadila jsem lyže a jedu s klukama aspoň dvě jízdy. Těšíme se úplně neskutečně moc, užijeme si pořádnou jízdu. Sjezdovka je úplně volná, většina lidí už odjela. A tohle je úplně super příležitost zalyžovat, protože Jirka už má obě holčičky. Obě holčičky si užívají bobování, Jirkovi už lyžování taky úplně stačilo. Tak já jsem ráda, že aspoň takhle na 20 minut můžu chviličku jezdit já.
tady se vystupuje, jo? Tak jdu na to. Tohle jo. Tadle je lepší. Tak nejdřív tuhle a když bych stihla, tak pak i tu druhou, jo? Tak jo. Tak jdem na to. Rovnou jedem. Nikde nezastavujeme, rovnou jedem. Ať stihneme když tak dvě. A tak ukaž pořádný triky. Před námi je Peťa, viď? A teďka chcete jít tady tu velkou nebo zase tu vedlejší? Tuhle velkou? A Peťa ji taky zvládne? Jo, ale jako možná někdy spadne. Já chce jet tamhle tu, ne tak prudkou sestovku. A Jiřík vám chce ukázat pořádný tričky, co umí tady na prudkým svahu. Musíš na mě počkat, já tě nestačím a nezvládnu tě pak natočit. Jsi moc rychlej. To už je paráda mít takhle velký kluky. Vám tady chce ukázat, jak jede z téhle super prudký sjezdovky. Přímej pád to je. Jo, super. Jo, perfektní. Představte, že nás s Jiříkem karta už nepustí, už nám to ukazuje takhle červeně a Peťa nám podjel někam nahoru. Tak to budeme se nějak zvládnout sám. A zvládne to sám Peťa? Jo. Jo? Tak dobrý, tak na ně počkáme dole, jo? Vcházíme na pokoje. Je to tady moc pěkné, Belinka už vám jde ukázat koupelnu. Beli, co tam vidíš? Ty vidíš tady bidet, jo? Takhle sprcha, ano. A máme tentokrát teda dvě takovéhle velké místnosti. Ještě tady je teda jedna koupelna, děkuji za rozsvícení. A tady budou spát kaluci. Je to moc hezké. Tak, ještě jsem to chtěla ukázat, tady je tady přistýlka pro Nelinku. Postýlka pro Belinku. Jak se vám tady líbí? Skvěle. Hezký, že? Neli, jak se ti to tady líbí? Dobře. Všechno dřevěný, skoro jezdí. To je moc hezký. Děti mají od 15.30 až do 17 hodin plavání. Už šli napřed, protože mě vždycky trvá vybalit děti. Pak odejdu a pak teprve se jdu chystat sama. Mám už na sobě takhle župan, protože se těším jak do bazénu, tak do výřivky. Tak právě i na plavání s Belinkou, s Nelinkou. Tady koukám ještě, že je fitko, tak možná tam nakouknem. Jestli tam vůbec někdo je, tady je napsáno fitness, šatny. Aha, já jsem zvědavá, co tam je. Zákaz procházení do wellness. Aha. Tak stále i opitku bude tady. Je to asi na kartu. Juuu, tak našla jsem fitko. Krásný teda. Wow. Nádherný. Jsou tady takhle dva rotopedy, dva běžecký pásy. A pak jeden takovýhle univerzální stroj na cvičení. A ještě takhle jeden. Si kam to vede, tak je právě už bazén a výřivka. A tady, koho to tady máme? Nelinka, Peťa. Para. Dívej, mami. Peťa. Ahoj, Beliska. No,
do sauny, no, Nelinka s Jirkou akorát tam teďka mají lekci plavání. Tak my už využijeme toho, že tam je volno, jdem tady do sauny, to je sauna. Teďka mají lekci kluci, trénují takhle plavání na znak. Takže Jiří to vidí u kamaráda, dělají to a jde zpátky. Perfektní. To ses naučil skvěle, Peti. Perfektní. Super. Právě teď je 18 hodin a začíná večeře, ale my jsme to využili trochu k něčemu jinému, a to, že je volný bazén. Takže to jsme úplně sami. Volný bazén, volná výřivka a můžeme si užívat takhle společný rodinný čas. Odcházíme takhle z wellnesska. Představte si, že pořád tady nikdo není. A musíme ale stihnout ještě večeři. Tak se těšíme. Užili jsme si wellnessko o samotě a teďka vyrážíme na večeři zhruba s 50-minutovým zpožděním, nebo respektive tím, že je bufet, tak doufám, že všechno bude doplněný a my jsme si pochutnali i tak. Děti už jsou právě u stolu, jako vždycky, než jsem je všechny oblíkla, tak šli pak napřed. A já jsem se ještě jenom chtěla rychlosti oblíct tak, aby to bylo vhodné na večeři. Větší zájem je tady o ovoce. Mňam. Kimi, co se dáš, Nelinko, ty? Co se dáš? Je tady nějaký domácí koláč. Borůvkový knedlíky. Peťo, pojď se na něco podívat. Otevřeš to? Večeře je úplně luxusně, tady spousta zeleniny a Jiřika zaujala i svíčková, taková telecí svíčková, tady sýr, boloňský špagety, tohle by mohl si dát Peťa, koukej, boloňský špagety tady jsou. Pak tady je rump steak, hranolky, kuřecí paličky a rýže. Nám docela trefili do chutí. Děti si dali borůvkový knedlíky. Naštěstí tam je jenom jeden. Jiřík taky spokojený. A pak tady jsou boloňský špagety. A pak tam je svíčková. A různý takovýhle mozzarellový tyčinky s různýma dupama. Belinka začala se. Krásně usnuli o 8:30, což je skvělý. Byli utahaný jednak z plavání a jednak z lyžování. Takže jsem si stihla dneska i takhle číst. A teďka už jdeme akorát spát. Tak se s vámi rozloučím. Děkuji za zhlédnutí. Pokud se vám video líbilo, tak mu nezapomeňte dát like, případně i odběr mému kanálu. A já se na vás budu těšit u dalšího videa. Mějte se hezky a ahoj!